Ahoj děti, stranu 25, nadepsanou B9, zakončíme pátým cvičením, u kterého si nejdříve přečtěte zadání. Hm, tohle moc často nečteme, takže kdo si vzpomněl, pokračuj v řadě, spočítej a napiš. Tak jdeme počítat a pokračovat v řadě. Tak. 14 minus 2 rovná se. Jasný, 12. Minus 2. No, to už tady není, tak to musíte spočítat. 12 minus 2 rovná se 10. Ale pozor, teď už je to vypočítané, ale teďka jakým příkladem? Z desítky na osmičku. Jasně. Minus 2. Z osmičky na šestku, znova minus dvě, ze šestky na čtyřku, znova minus dvě. Hele, to je taková řada, kdy se stále odečítá dvě. Taky zkusíme napsat 14, 12, 10, 8, 6, 4. A co by tam ještě mohlo být? Jo, minus 2, 2, a potom až k nule. Hm? Hele, a tady 4 plus 2 rovná se 6, to vypadá, že to obráceně. 6 plus 2 rovná se 8. 8, a jak se dostanu na desítku? Aha, plus 2 z desítky na dvanáctku zase plus dvě a z dvanáctky na čtrnáctku plus dvě. Hele, zkuste mi říct a nezačneme čtyřkou, ale začneme nulou. A po dvou budeme poskakovat, jo, plus dvě, tak říkejte nula, plus dvě, dvě, plus dvě, čtyři, plus dvě, šest, ještě umíme plus 2. 8 plus 2. 10 a ještě plus 2. 12 a ještě plus 2. 14 a dovedli byste to ještě dál. Aha, 16 a ještě dál, to někdo umí. 18 a ještě někdo dál. Hmm, 20, dobrý. Hele, a s jiným číslem poskakovat takhle, třeba plus 3, plus 4, plus 5. Zkuste to, komu ta matematika jde, možná, že by to mohl zvládnout.